Aloha! Takže vás Razy Pack a máme tady opět Minecraft. Tak, já jsem teda v offscreenu trošku těžil. Mám tady 38 ironu. Plus nějaký to uhlíčko. A tady zase zipáku. Stevie. Tak. A já se pokusím dostat domů. Mám to tam celkem 194 metrů. A už si můžeme v pozadí všimnout zvuku Spideyho. To bude docela možná trošku otravovat, já se pokusím odsaď co nejrychleji zmizet. Takže jako skupocevé a šušušušušu a jdeme. Momentálně je noc, takže to bude docela morbidní. Ale už máme aspoň něco na ten začátek. Takže už můžu rozstavit pece a něco si pořádně upíct. A dostat 1.33 to určitě nebude. Které mimochodem se mnou na Skypeu, ale on vás, on slyší mě. Ale vy neslyšíte jeho. Takže jestli se tam tak nějak v pozadí teď něco mrumlá, tak to neslyšíte. Tak. Tu cobblestone. Tak. Hop. Ještě kousek. Akorát mi štvou ty FPS, které teď jsme se o tom zrovna zostále bavili. Že to je prostě takový debilní. Já jsem si už přeinstaloval Javu úplně všechno a stejně jedu na 20 FPS, že ano? Ano, dokonce už i na 10. Ty vole. No já se s tím musím něco udělat, protože tohle je hrozný. Při tom počítači úplně čistý, tam nic není jinýho. Optifine samozřejmě mám nainstalovaný. Já mám to úplně nejmenší, jako jo, takže to by mělo jít úplně krásně plynulé minimálně na 60 FPS, a ono to tak není. A to mě zlobí. Musím s tím něco ještě vymyslet. Pokusím se s tím něco udělat. A když to nepůjde, tak budu akorát zklamaný. Tak, už se blížíme k našemu, no k našemu, spíš k mému ostrůvku. Tak, za mnou skončila noc, což je super. A dneska by jsem si mohl už tady udělat nějaký ten vchod a trošku z toho ohraničit, jak to nevypadá, jak Enterprise ze Star Wars, ze Star Treku. Tak, protože tohle je hrozně moc blbý. To vypadá hrozně. Tak. Dáme si vypálit teda ty irony, co tady máme. Udělám si rovnou i krumpl a všechny tyhle ostatní věcičky. Tak. Co tady máme v truhle? Nic. Jo. Kůži. Se bude určitě hodit, když si ještě něco udělám. Hlína. Kobl. Počkejte, já se to tady nějak rozmístím, aby to tady nevypadalo hrozně. Tak. Ještě jsem trošku, tak nějaký bloky si nechám. Maso potom ještě opeču, takže to jdem zatím sem. Hubičky sem. Tak. Tak. Už si udělám i kaťata, abych tady nechodil. Tak, už jsem do půlky oblečenej. Tak jo, super. Ale kočička. Boja kaša! Baf! Se nelekla svíně. Tak jo, měl bych tady mít teda nějakou tu lopatu, jakože nemám. Takže sticky. Kobl mám. Tak pojď sem krafťáku. Lopatka takhle. Tak, super. Nechám si zatím takhle, jak je. A jdu to trošku srovnat se zemí. A plus udělat ty schůdky. No. Každopádně dneska si můžete možná, když to stihnu dorenderovat, tak možná večer, tak na tu 9.10 hodinu, pokud nebudu hrát Planet Side 2, protože právě dneska vychází. Tak se můžete dočkat ještě metra 2033. Já si myslím, že to bude dneska až moc, protože dneska tři viděla. Dosti, ty už se tam císmá. Tři videa za dnešek, to už bylo docela dost. Protože už jsem natáčel na limitku, takže kdo to ještě neviděl, tak se určitě podívejte. Je tam čas plus 2. Takže určitě, tam jsem to taky fail samozřejmě, jasně. Jako v každý hře přece, to bych nebyl zipák, abych něco nezafail, že ano. Tak já se tady trošku pokusím srovnat. Tyhle, to je hrozný teda. To je úplně pomalu, je to úplně, vidíte, jak úplně FPS pokles jako prase. No počkej, options, ono by možná pomohlo,
tohle. Teď vidíte, teď to jde úplně krásně. Tohle udělám a najednou mám... Prostě najednou to jde úplně parádně, jo. Prostě žádný problém, ale během 5 minut se to zase skurví a zase to bude v prčicích. Jo, teď to jde úplně, úplně krásně. Ale potom to prostě spadne a je to v pr. Tak. Prostě ještě trošku. Tak hezky, na ty schody se nedostane, pokud mám hodně dřeva, tak si udělám dřeviny. To by nemusel být žádný problém. Když taky udělám skoblu, mě je to jedno. Už mi dochází věrt. Tak. Hop, snad mi to vystačí aspoň takhle hezky. Tak, super. Tak aspoň něco. Tak jo, ten krafták si zbourám, protože takhle to vypadá hrozně. Blink. Hned si vrám vedle pece. Tak, super. Hrajeme zase hudby. Hudba mi hraje. A já jsem tady tu sekirku dřevěnou, co mám ještě v ty bedničce. A zbourám tady ty veškerý bod. A počkej, ještě bych si musel dát ten materiál. Dřeva moc nemám. To je špatný. Kompostou nemám víc. Aha, dobře no. Tak já teda z toho zbylého dřeva aspoň udělám ty styky. A udělám si aspoň pořádnou lopatku. Tak, a rovnou si udělám ironovou. Takže jedna, a ještě bych si mohl udělat krumplík. Ne, udělám si meč. Tak jo, dobře. Dobrna, hop. Hned tam uložíme náš iron první. Tak, hezky styky. Lopatičku jsem nechtěl, já jsem chtěl sekiru, že jo? A přesně to. Proč jsem řekl lopatu? To je divný, já jsem dneska nějaký divný. Dneska mi za to omluvte. I mistr Tesař se někdy utne. Tak, počkej, co to dělám? Já jsem chtěl udělat meč ještě. Tak, a já si myslím, že tohle by nám mohlo zatím stačit. Tak jo. Jdem zatím tady zbourat tuhle blbost, co jsem to tady vytvořil. Nejdřív to udělám tou dřevěnou, o to bude sice trvat o trošku díl, ale potřebuje to jít pryč. Tak, hop. Krovnou i ten cobblestone tady, hezky. Tak. Hezky pokácíme a pokusím se to protáhnout až na břeh. Protože jak víme, tak jsem na tom ostrově a potřeboval bych se dostat spíš tam na tu stranu. Takže bych ho udělal nějak takhle ze strany. Je to dost možný, ještě to teda nemám opravdu pořádně naplánovaný. Všechno se může ještě změnit, ale ještě nemáme ani suroviny na to, aby jsme to mohli nějak měnit. Takže zatím to všechno natěžím. A spíš vytěžím zpátky ještě. No tak pojď ještě. Nepůjdeš, jo? Tak dobře. Tak krumpl. Tak, hezky kobl. Každý materiál dobrý. Hlína, tyjo, to se mi nevidí, že tady mám tu hlínu. Blink. Tak, sekirka tady. Jdeme na to. Tak jak by ty schody mohly být? Asi udělám rovný, nebudu to nějak točit. Je to spíš takovej schodomost. Než schody. Takže mi to vlastně poslouží jako most přes vodu a hlavně jako schody, abych nemusel skákat jak pitomec. Tak jo, teď to ještě nějak trošku doupravím. To opravdu taky nějak vypadalo. Tak. A teď jdem na to dřevo. No, jinak to dál. Určitě půjdem do nedru. Možná už příštím díle, ještě uvidím, jak najdem diamanty. Protože jinak se tam asi nedostane. Počkej, není to, jo, je to, tak ten radši ne. Takže uvidíme, musím najít ještě nějakou pořádnou jeskyňku. A možná ji najdu i offscreen. Protože ono přece, když natáčíte, tak moc času není na to. A abyste opravdu celý díl jenom prokopali, to si můžu dovolit, tak jedno video takhle udělat. Ale pak už je to takový otravný a už se vám spíš na to nechce koukat, možná to někdo z vás určitě zná z vlastní zkušenosti, že ano, do stíku.
Ano, my tě neslyšíme, ale určitě vím, že si řekl, ano, přesně tak, Zipáku, přesně tak to bude. Takže určitě to tak nějak bude, už to říká i dost vyhle, už se mi skurnila ta. Tak jo, konečně Iron. To je hned vojče minim, to je hned rychlost. Tak jo, hezky to vykutáme, vykutáme, budeme hezky vykutálený. Tak. Přízuk, ne. Ještě se podíváme tam do lesíčka. Hop. Tak. Opravdu muset najít nějakou tu jeskyni. By to byla opravdu paráda. Takže možná o screen, až se budu jeden den nudit, tak si možná zahrál Minecraft, aby se mohl najít tu jeskyni s těma diamantama. Pokusím se neumřít. Abych vás nepřipravil o tu chvíli smíchu, když mě uvidíte, jak se třeba topím v lávě, nebo jak když padám z 20 kostiček dolů na zem a tak. Takže o to se fakt pokusím, aby se mi toto nestalo. Už jenom díky mně a hlavně taky kvůli vám. Protože to by bylo hodně rychlý. No. Do budoucna s Minecraftem, jak jsem říkal v prvním díle, teď jsem se na to koukal, tak jsem říkal, že texture pack nebudu moc natáčet, protože jako ne, že by se mi to nelíbilo, jo, ale prostě já jsem zvyklý na ten defaultní Minecraft a já texture pack moc nepoužívám. Tak se to ale všechno změní, protože už jsem si našel jeden docela můj dost oblíbený texture pack. Už jsem s ním taky nějakou tu chvíli hrál a docela dost se mi líbí. Nebudu vám říkat, jak se jmenuje, protože to sám si to nepamatuju. Takže vám to napíšu až možná do popisku, když se na to vzpomenu. Určitě vám to napíšu do popisku. Takže přeci jenom, abyste byli trošku informovaní. No a nám začíná noc, já vím dostíku, držím hubu. A já bych se mohl ještě teda, než to udělám ten mozku, kolik máme toho třeba. Tak, paráda. A 8 ještě, dobře. Tak jo, já myslím, že tohle dřeva je dost, takže já půjdu ještě domů. Ještě jednou využiju služeb dřeva, aby jsem se dostal nahoru na postýlku. A mohl si tam lehnout a v klidu usnout. A v klidu umřít, protože tohle, to bude masakr, tenhle Minecraft. Tak jo, snad to stihnu. Počkej, mám hlínu, mám lopatu, mám. Tak se tam dostanu hlínou. Nejrychlejší způsob, proč plejt on dřevo. Takže mi dejte pár bloků hlíny, tak. Děkuji ti, světe. Tak, šup, ovečka na stromě. Už se chystá taky spinkat. Tak jo, tak tam jdem. 14 hlín. Bude celku zajímavý. Tak jo, rychle se tam dostanem, usnem. A já se mezi tím promyslím, jak budou ty schody vypadat a hlavně kam je umístím. Takže hop. Oh fuck! Co mi brání? Pus hlíny, umřeš! Tak, dej to sem, pus zipáka nahoru, dej to sem, on se chce jenom vyspinkat, hop! Yeah, pohodlíčko. Tak, už je ráno? Je ráno. Creeper nám tamhle furt kouká. Tak. A já si myslím, že by to mohlo být studi. A nebo až tamhle, tam by to bylo lepší, co? Ano, že bych udělal jako jenom most, tamhle nahoru. A pak bych tam udělal nějaký schody. Že bych byl až tak línej. A tam by se mohl třeba udělat nějaký sklad v té hoře. No, to by nemuselo být zase tak špatný. Každopádně, tady to ještě trošku rozvelebím, protože si z toho chci udělat pěknou hranatou kostku, když to musím říct takhle. Ale hlavně bychom si se mohl dát už nějaký základy na to. Na, vy víte na co určitě, ano, základy na dům. Takže, tady si máme nějaký dřevo, přesně dva staky. A tady teda bude, když tak nějaká brána, to se ještě uvidí, já se teda ještě s prominutím, aby se mi to zase tak nelagovalo. Já to tak nesnáším, já si s tím něco musím udělat, ještě se tam dostíká, jestli mi s tím nějak pomůže, že by se to dalo nějak hezky zvelebit. Takže dostíku se připrav, když tak si všechno najdi na YouTubeku a hned mi poradíš.
Tak, bude to teď sice vypadat nechutně, ale musím to nejdřív tak z začátku udělat. Pak se to samozřejmě dodělá. Nebo ono se to nedodělá, já to dodělám. Ale teď si potřebuji načrtnout jenom základy. Tady udělat unikový východ z baráku. Ne, bude jenom po tom mostě. Prostě do baráčku se dostaneme po mostě. Tak. Já jsem jenom rychle naskládám. Počkej, jak to bude vypadat. Jasně, takže to trošku posuneme. Trošku víc to posuneme. Tak, hodně to posuneme. Tak počkej. Tak, ještě můžem kousek, jo. Tak jo, super, tak takhle si to necháme. Ještě to musíme podložit teda potom to hlínou. Ale no tak. Ano, já to můžu nechat sloupek, vlastně to už je krajní, co? O. Tak jo, to tak nechám. Se trošku zmenším a zase velký barák nepotřebuju. Já už totiž v jednom bydlím, takže už opravdu nic nepotřebuju. Jenom ten most, jenom nějaký ty diamanty a potom si v klidu umřít a zakončit sérii. Takže já to opravdu moc nepotřebuju. Tak jo. Takhle velký by to stačilo, ale já bych to spíš udělal, že bych to víc prodloužil, aby to vyšlo přesně na krásně takhle. Takže to bude takhle. Tak jo, super. Dobrá tedy. Já si kouknu na iron. Tak. Je to tam. Máme 41. Super. Tak jo. Tady se to potom ještě nedodělá. A já teda jdu udělat aspoň ten základ toho mostu. Udělám ho asi v začátku dřevěnej. Aby jsem se tam takhle nějak dostal a pak bych to dříví mohl ze spoda vykopat a udělat to normálně kamenný třeba nebo ze stone slabů, ze všeho prostě až to prostě bude aktuální. Tak, já se tam jenom potřebuji dostat na druhou stranu. Takže to jsem zatím jenom dokopem. No, dokopem. Co to zase kecáš, zjepáku, pane bože? Ty u tebe by zase normálně hrabe. A dostih se ti tam směje vzadu, pozadí. A vy ho stejně neslyšíte. Takže já to tady jenom dopoložím. Jsem kousek od toho, jak koukám na minimapu. Takže za chvíli můžu začít zvedat. Ještě teda kousek. Tak, ještě hezky. Ještě kousek. A ještě dvě kostky. Tak. Dobrá tedy. Já to teda začnu zvedat. Tak. Oh shit, to jsem teda nechtěl. Já se na ty kostce zůstanu, ale nezůstal jsem, škoda. Jak se tam teď dostanu nahoru? Dostíku, poraď, jak se dostanu nahoru, když jsem spadnul dolů, co? Že by tady po ty hlíně? Ano, ty jsi ale chytrý kluk, Dosti. Škoda, že jsme tě nemohli slyšet. Tak, takhle to ještě teda... to se kaně začíná pěkně. Tak jo, tady se to potom ještě nějak srovná. Vidím, co s tím všechno vyvedem. Tak jo. Takže já teď udělám další čáru. Další linku. Další linii. Spadneme hezky dolů. No tak, pojď. Tak, hezky. Takhle to chtít asi nebudem, že ano? Takhle by se to přece nešlo. Tak, takhle už by to možná šlo. Tak. Ne, takhle by to ještě taky nešlo, dobře. Zipáku, přemýšlej, když něco děláš. Tak jo. No, konečně, teď to bude ono. Tak jo, tohle bude chvilku trvat. Takže co mám říct, tak ještě ohledně. Jo. Nevím. Dostíku, poraď mi něco. Ach jo, no jo. Že páně, o tom nedruhu jsem vám říkal určitě, ano, to jsem vám říkal, teď se na to vzpomínám. Takže bude sranda, pokusím se udělat nějakou XP farmu. Víte, že já to moc nehraju, takže to bude docela sranda, sami to můžete vidět, že prostě... Je vidět, že prostě ten Minecraft nehraju tak dlouho, nebo tak dlouho, spíš tak často. Já ho docela dlouho hraju, ale ne zas tak plynule často, jako třeba Dostík, že jo. Každý jde na serveru a něco tam prostě
zvyklo hňa a už prostě dává ty videa pravidelně z Minecraftu a už se o to věnuje trošku díl. Já prostě takovej nejsem, já... Tyba jsem se teď lek. Já prostě, ne, že bych nemrál střílečky, to jako, to ne, jako můžu je, ale že bych je hrál furt, to ne, prostě ten člověk si od toho potřebuje někdy odpočinout. Takže, proto kostičky, kostičky, to je má volba, ano. Takže si vždycky oddechnu kostiček. Bé, já vím, holka, neboj. Protože to je pro mě taková docela přijatelná věc a hlavně mě to dost baví, takže tím nemám problém. A teď rozhodně už některý z vás ví, že Planet Side 2 vyjde tak, já nevím, počkej, kolik je 8, tak za půl hodiny, možná za 3/4, takže si to určitě stáhnu, když to tak teda nějak půjde, určitě jo, protože říkali, že to bude free to play. Takže to byl docela sranda, takže to si určitě zahraju. Chtěl jsem z toho natočit něco, ale nevím, jestli z toho mám udělat jako první dojem, anebo, protože samozřejmě to teď vyšlo, že? Takže to nemůžu nějak, nemůžu to mít nějak předehraný. Ale nevím, nejsem si s tím jistý, nejdřív si budu muset asi ohmatat trošku ovládání, což by pro mě neměl být zase takový velký problém, že jo. Takže uvidím, jak to všechno půjde. Dostík si to taky prej stáhne, co říkal, nebo co jsem zaslech teda. Ještě než jsem šel natáčet, tak mi něco takového říkal, že to teda taky zkusí. Takže my to teda zkusíme. A uvidíme, jaký to bude. Když se nám to bude líbit, tak na to něco natočíme, pokud nám to YouTube dovolí. I když já bych s tím neměl mít problém. No, taky záleží, jestli to Dostík bude chtít točit, i když to asi ne, to nevím. Se pak můžete když tak zeptat na Limetce třeba nebo napsat třeba, nevím. Můžete se s ním nějak skontaktujete určitě a vy jste prostě chytrý lidi a určitě se nějak s ním domluvíte. Takže já to tady dostavím. Takže tak no. Takže mi ubej Planet Side teda. Ale to fakt ještě nevím, nechci slibovat hory doly. Protože to zase tak jistý není. A já sám nevím, jak to bude vypadat. Takže... Fakt je to ještě ve hvězdách. Je to ve hvězdách. No, sice ještě den, ale... Ty hvězdy si tady určitě domyslíte, že ano. Kam jsem to spadnul? Dolů, ano, přesně tam jsem to nechtěl. Tak jo, to spojím hezky. Tak, tohle se mi tady nelíbí. Hop, dolů. Tak jo. Se mi dojde. Jsem uhrat úplně krásně, dojde mi dřevo, nestihnu to. Nevíde mi to až do konce. To je škoda, to je škoda, to je škoda. Tohle bude tak záchodový okýnko tady, tohle malý. Takže, ty vidíš, to vypadá hrozně. A nebo jo, vyjde mi to. Jedna kostička mi chybí, to si nedokážeš představit, tyva. Ale já bych jí mohl mít tuhle, ano, přesně. Touto slavnostní kostkou pokládám tento dům za nedokončený. Tak, a je tam. Tak jo, už máme aspoň nějaký obrys. A už nám zrovna zapadá sluníčko, což je docela fajn. Já tady mám nějaký písek, takže se ho vypálím, abych měl taky nějaký okýnka do toho baráčku. A ještě udělám zatím ty schody. Z toho zbytku dřeva, co tady mám. Takže počkej, tam jsou 4, že? Tak budu potřebovat jenom 4 zatím. Takže to mi krásně vyjde. Tak jo. Jdeme tam, zipo! Ovečka! Aha, tak 4 ne, no. Tak to nevadí. Tak 4 jenom na jeden, no. Ahoj, ovečko! Neboj, za chvíli tě s ním. Tak jo. Ještě tady nějaký to dřívko. To mám teda u sebe vlastně. Takže ještě teda jedny. To jsem nevychytal tady to. A už jsou tady hvězdičky vidět. Tak jo, ovečko, půjdeš dolů. Víš, že smrdíš, víš, že by ses měla vykoupat. Tak šup. Šblink. Tak jo. A já si teda myslím, že tento kratoučký díl z Minecraftu by mohl pro dnešek zatím stačit.
Já teda doufám, že se vám ode mě Minecraft líbí. Pokud ano, tak určitě like a odběr. Co jsem koukal na poslední video, 227 zhlédnutí během... jak to tam odlo, ten Minecraft? 3-4 dny. Je hodně super. A 21 lajků, nebo kolik to tam bylo. Bez žádného dislajku. Takže jako fakt super, paráda. Takže zatím to vypadá, že se moje díly z Minecraftu líbí. Snad se to nějak neskazí. Sám se na to modlím, abych to nějak nepo... Vy víte co? Nechci být sprostej v dílech, takže... Snad se nám to nějak neporouchá moc. Když já si myslím, že bych s kostičkama mohl vycházet, já s nima zatím žádný problém nemám. Doufám, že ani oni se mnou nemají problém. Když to někdy tak vypadá. Ale já ten Minecraft přece jenom žeru trošku. Takže... Mně se to prostě líbí. Tak jo, to by bylo opravdu pro dnešek už opravdu všechno. Já teda doufám, nebudu se opakovat. Vy se prostě mějte a čau čau.